Máme pro vás jednu novinku. Založili jsme Hero Hero, kde všechny naše videa uvidíte 14-denním předstihem. Dozvíte se všechny plány, aktuality a budou tam i videa, které na našem YouTube kanále neuvidíte. Pokud vás to zajímá, tak neváhejte a koukněte na Hero Hero. V současné době máme připravený ještě další Shitbox Tour. První začneme Shitbox Tour Československo, kde uvidíte naše české klenoty, jak jedou po Československu. Hned následuje další Shitbox Tour, kde jsme se vydali dlouhou cestu až za hranice Evropy. A pak máme poslední Shitbox Tour tohoto roku a to bude po Šumově. To bude taková mini tour, ale budou tam už auta, které jste mohli v Shitbox Tour vidět. A na tour Šumava jsme dokonce cestou stihli koupit i auto. A proč Hero Hero? Určitě spousta lidí řekne, že jsme teď komerční a že si to necháváme platit. Ale my to doteďka dělali opravdu nezištně. Zabírá nám to spoustu času a ten content, co děláme, je extrémně nákladný. Musíme koupit auta, musíme opravit, musíme ty cesty naplánovat. A popravdě ty rozpočty už jsou tak velký, že pokud se najde někdo, kdo by ten content se líbil a podpořil nás, tak za to budeme rádi a můžeme dělat ještě větší projekty, delší a tak prostě to, co by se, jako je náš sen, se podoba Top Gearu, tak tyhle ty plány uskutečnit. Ahoj, vítáme vás u dalšího dílu představování aut našich vozů z BB Company. Tohleto auto je Honda CRX, takový náš největší projekt, co jsme kdy dělali a jedná se o Honda CRX, jak jsem říkal, druhý generace, rok výroby 1990 a typ motoru je D16Z5 a klasická RD9. Když jsme volali si RD9 nebo VTEC, tak RD9 prostě s dílama je všechno jednodušší. Dá se koupit originál Honda prostě v té době. Byly příznivější ceny, všechno. Já jsem to auto věděl už dopředu, že to auto chci dělat prostě z kvalitních originálních dílů, žádnou druhou výrobu, aby všechno pasovalo a že jsme věděli, že těch dílů budeme kupovat hodně. My jsme to auto kupovali v roce 2002. To nám ještě ani nebylo 18, bylo nám 17 let. A prostě od nějakých 15-16 let jsme věděli, že chceme prostě CRXu. No, takže se pak vyskytla tahle ta zloun. Byla v původní barvě černá. Nějaký kosmetický vady na tom autě byly, ale když to vemu teď zpětně, to, co se teď prodává, tak to auto v podstatě bylo zachovalý, velmi zachovalý. A my jsme začali dělat průběžně nějaké úpravy. Takže jsme tam, myslím, nechali udělat nárazníky, tenkrát přední, zadní, prahy, od firmy Lamino Service. Ty jsme nakonec pak zjistili, že není šťastná varianta, tak jsme to sundali, dali jsme pryč a začali jsme dělat pak plasty jako v naší výrobě. Že jsme sehnali nárazníky a postupně jsme je upravovali, že třeba přední nárazník je z Hondy Integra, takže vršek je CRXa, prostředek je Honda Integra a spodek je z Passata, myslím B5. To se svařilo, je to z ABS plastu, takže kdyby to náhodou někde nikdy ťuklo, tak by to všechno mělo fungovat jako nárazník. Není to žádný laminát. Pak jsme se vrhli na Prahy, protože Prahy byly z Hyundai Santa Fe. Je tam udělány i ty výřezy prostě na sundání, na všechno tak, jak to má být. Zadní nárazník je z Ibizy Cupry. Vím, že ten jsme scháněli tenkrát, našli jsme ho, myslím, na eBay. Stál snad 12 000 na to, že jsme ho vzali a hned jsme ho rozřezali. A vršek je samozřejmě nechaný z CRXy. To je takový ten body kit. Pak jsme scháněli, když byl body kit vlastně, tak se dělali kola. Jenomže v té době, což to auto si
konstruovalo nebo vymýšlel v roce 2005, 2009 a oni zase osmnáctky tak běžní nebyly. Takže jsme museli sehnat osmnáctky a oni dělali výrobce Alesio, tak dělali kola 8,5x18, jenomže 8,5 bychom při plným rejdu dřeli. Takže jsme museli nechat vyrobit v Itálii na zakázku 8x18 a ET38, ne ET36, co tenkrát dělali. Takže to se nechalo udělat, aby to tam pasovalo. A pneumatiky, ty myslím, že jsou nějaký Pneuventus Sport. To už asi nevím, jestli ta značka ještě existuje. Takže to jsme měli kola. A co se týče pak exteriéru jako karosářskýho, tak vlastně se dělal takový ten základní věc, protože jsme to auto chtěli omladit hlavně. Tak jsme zavařili lišty, kliky, antény, znaky, víčko jsme dali sportovní sparko, lemy jsme vytáhli, přední, zadní, jak se vlastně zavařily ty lišty, tak se dělali takový prolisy, aby to všechno pasovalo kolem toho auta, aby to mělo prostě hlavu i patu ta úprava, protože vždycky tvrdím, že když se dělá úprava, tak má být lepší jak originál, nebo se na to radši nemá šahat. Takže to se opravdu muselo udělat všechno, aby to mělo prostě od toho začátku po konec, aby to dávalo smysl. Ten stav, co vidíte na tom autě, je z nějaký z roku 2009. Pak to auto se zavřelo do garáže a jestli bylo dvakrát, možná třikrát venku, jinak to auto od roku 2002 nezmoklo, nestálo nikdy přes noc venku a takhle jsme to prostě nechali, protože prodat to nechci, vím, že prostě ty peníze, co do toho jsou nainvestovaný, tak to mi nikdo nezaplatí, abych to někde pak viděl rozšvihaný na sídlišti, to mi za to těch pár desítek tisíc opravdu jako nestojí. A ta cesta k tomu, jak to takhle vypadá, byla opravdu dlouhá, protože lakovny to vystřídalo dvě, až prostě na podruhý jsme sehnali opravdu jako mistra lakírníka, který pochopil, že i když to auto je starý, že ho chceme udělat, že nekoukáme na nějaký rozpočet, že chceme prostě auto bylo udělané prostě fakt perfektně nebo precizně. Spoustu věcí se tam dělalo třeba, jak jsem říkal, na dvakrát, že třeba světla, ty jsme objednali, tenkrát to byly myslím z Ameriky nějaký a oni měli tady takovýhle záslepky, jako ve stylu Golfa 4. Že jsme jediný, co to přišlo, člověk to rozbalil, věděl, že ta fotka tomu nesedí, tak se to vzalo, zase se to prodalo. Že ten obrat jako na tom autě i finančně velký, i těch dílů, protože opravdu dvakrát, možná i na třikrát, kolikrát jsme kupovali, aby to prostě bylo to, co si jako člověk chtěl. Že dřív to nebyly takhle ty e-shopy, že se to objedná v podstatě z AliExpressu, přijde to do druhého týdne, teď to prostě bylo tenkrát na posílání peněz dopředu, čekání, jestli to přijde, jestli z náhodou nenapálil. Takže takhle se tomu došlo. No. Jiná doba úplně. Jiná doba, no. Bylo to trošku složitější, ale zase na jednu stranu ten tuning, co byl, tak byl opravdu tuning. Teď v podstatě, pokud je člověk trošku svéprávnej, sníží kola, dá na to auto, tak není co zkazit. Jako. Teď prostě tenkrát se fakt hledal, aby byl člověk klempíř, aby to udělal, aby to prostě bylo hezký. A teď, když o tom tak zpětně přemýšlím, spoustu lidí říká, že to je dobový tuning, což zase tak nesouhlasím, protože jediný tenkrát jsem říkal v jednom videu, že bych tam dal kliky. Jenomže ty kliky bych tam dal jenom kvůli zákonu. Kdyby se jednalo o estetiku, tak bych to nechal prostě to auto, jak je. Tam není nic, co bych jako za mě, že by to nějak zestárlo. Červená je pořád hezká barva. Ty kola, co tam jsou, ano, mohly by se tam dát nějaký prostě Japan Racing nebo takovýhle, jakoby, takovýhle nějaký styl. Ale ono, když to vemu, tak je to pořád jako jednoduchý. Jednoduchost je krása. Zrcátka jsou z Fiata Coupe. Protože Honda, ať člověk chtěl, tak ty hondácký zrcátka jsou takový prostě nenadchnou prostě zrcátka. No. Ten kupéčko v té době jako na ten design, co jsme chtěli, se hodili. Stěrač je z Bavoráka, středovej. Ten jako je pravda, to bych možná jako nechal dvojitý stěrače, protože ten jeden stěrač, kdyby to v nějakém alternativním vesmíru bylo v dešti, tak ty dva stěrače jsou možná lepší. Na fotku ten jeden vypadá dobře, takže ani možná to bych nechal. Vlastně sklad, co se týče, protože když by to vylezlo ven, jenomže dneska, jak točíme, tak prší, takže to jako nechceme riskovat, aby to jako zmoklo. Když by to bylo na světle, tak uvidíte, že ty skla mají takovou tu hezkou tu glázuru jako novýho okna, protože ty okna opravdu jsou nový. My jsme kupovali čelní okno nový, my jsme kupovali zadní okna nový. Vím, že tenkrát v Hondě byl problém, protože jsem kupoval i ty těsnění, tak zadní okna museli dělat i s těsněním. Že jedno okno měli skladem a druhý v konci vyráběli
to jedno okno, myslím, stálo šílenou částku na tu dobu, kolem 15 nebo 16 tisíc. Takže fakt jako jsem asi jediný magor, který řešil prostě všechny těsnění kolem oken, šíbr, to všechno jsou nový čelo, protože vím, že tenkrát jsme to sundali, jak bylo už odňukaný, takový orezlý, tak jsem koupil komplet originál čelo z Hondy. Takže tam jsou všechny opravdu hodně dílů prostě nových, originálních. Jediný, co jsem tenkrát nekoupil originální na poprvý, byly plastové podběhy, když to přišlo bylo z nějaký Keliny nebo odkud. To nemělo úchyty nic, tak jsme to vzali, vyhodili, koupili jsme stejně originál Hondy. Že v podstatě vzhledem k tomu, že to auto od té doby stálo, aha, by se dalo říct, že se jedná o stav nového auta? Já si myslím, jestli vím, že tenkrát Honda Club se v tom celkem jako pohybal, jsem si kolem toho zjišťoval a tak, tak si troufám tvrdit, že to auto teď v současné době je jedno, myslím, z pěti třeba v republice, který jako je v nejlepším stavu. Protože tam na tom autě není prostě kapka rzy, to auto bylo rozebrané do šroubku, odmytej gumoasfalt, znovu nastříkaný, vosky originál tam daný. Tam opravdu všechno bylo prostě přes kontrola kontroly, aby to auto nikdy na sebe nemělo žádný rez. Takže a vzhledem k tomu, že to stojí v garáži, kde jako ani na stěnách nějak nikde není nějaká extrémní vlhkost nic, tak by to mělo být pořád v tom stavu, co jsme to udělali. Ale Integra měla hezký prostě tady ten otvor, ten hlavní. Měla hezký blinkery a i na fotce, když jako bylo, tak byl fotogenický. Protože my jsme kolikrát hodně věcí udělali tak, že se to kolikrát na tom autě udělalo a pak si zjistil, že z nějaký úhlu to nebylo hezký. Zda se předělávalo. A ten nárazník prostě ze všech úhlů i prostě takhle ty proporce měla tak akorát. Takže vlastně předek, nebo předek, vršek jsme nechali CRXu, prostřední část je Integra. Spodek nárazníku byla taky anabáze, protože my jsme hrozně řešili, aby to teda, jak jsem říkal, vypadalo hezky. A když ten nárazník je jako rovnej a to auto není opravdu snížený na 2-3 cm nebo maximálně do 5 cm nad zemí, tak to vždycky vypadá pak prostě, jak když to auto má prostě předkus. Není to hezký, takže jsme pak vymysleli, že jsme tam dali pod spoiler z Passata B5,5. Takže teď má i nájezdový úhel a na fotkách to prostě vypadá hezky. To, co jsme prostě scháněli a hledali, aby to bylo prostě tak, jak by to mělo být. A to je přední nárazník. Kapota je originál RR9. Tam jediné, co jsme řešili vlastně, tak je tohleto zamračení. Je to udělané tak, aby to nevadilo, jako když svítí. Tak, aby to nebralo nějaký svit. A bylo to ještě udělané i tak, aby to nebylo, jak kolikrát lidi dělali. Že jenom tady zavařili takhle rovně. Tak my jsme se snažili, aby to prostě mělo furt tady ten lem, aby to prostě pasovalo. A ještě co jsme se snažili, tak spasovat tu kapotu, aby se prostě opravdu vzala a jenom se zavřela. Což pak si můžeme klidně ukázat, že to funguje. Bylo to pár hodinový pasování, ale myslím si, že nový auto by to mohlo závidět, leckterý. Lišty vlastně originální, ty se vyndaly, nechal se naohýbat plech a navařit prostě, aby to mělo takovou linii na boku. Tím jsme to auto, jako myslím, omladili dost. Tím i opticky se zvýšily ty dveře, protože vlastně tam nebylo hned nějaký rušivý element. Pak to má víčko, sparko, sportovní. Akorát jsme tam museli udělat protikus k tomu víčku, aby se tam pak ten benzín nějak dostával. Tak to vím, že se to muselo koupit, uřezat, navohejbat, nacínovat. V motoru, co se týče víceméně, akorát tam jsou svolilý C-Sport, myslím, nebo něco tak se to jmenovalo. Rozpěra tam je. Jsou tam udělané nějaké nerezové kryty na nějaké součástky a v podstatě to by mělo být všechno. Co se týče jako technického stavu v motoru, tak se akorát měnily svíčky, kabely, tyhle ty základní věci, ale jinak jsme se jako do toho nějak nerejpali. Protože většinou, když se člověk rejpe do Japonců, tak to je spíš ke škodě, protože pak je to poruchový. A my jsme to auto nedělali na výkon, protože kdyby se to dělal na výkon, tak to vypadá v podstatě jinak. Jsme to dělali spíš na tu estetiku. A i ten sériový výkon si myslím, že když člověk chce, tak to jede. Tenkrát ještě jsme přemýšleli, jestli Wayfuk, že bílá CRX, co jste viděli v minulém videu, tak my jsme měli laser. Já vím, že to by se do toho konceptu toho nárazníku moc nehodilo, tak jsme nakonec zvolili, že se ty koncovky schovaly. Jinak výfuk vlastně teď je, myslím, originál, novej, koupený od středové části ke konci. Zadní světla, ty jsou myslím taky DC Sport. My jsme tam akorát udělali úpravu, že jsme nalakovali ty červené části a ještě tenkrát, že nebyly folie, tónovací na světla, tak jsme tenkrát koupili perforovanou folii, jak je na trolejbusy, taková ta dírka, na přes to koukáš.
Tak to se nalepilo a koupil se ten spray, jak tenkrát lakovali všichni ty světla. A tím se to přestříklo, aby to mělo takový lehce zatmavený design. Podvozek tam má stavitelné FKáčko. Kupoval se tam pak klasika, ty čepy a to, co se kupovalo všechno nový. A podvozkově vlastně to všechno. Tam jsme to jako nějak tohleto nedělali jinýho. Vlastně celý ten optický paket, co se týče nárazníků a Prahu jsme ještě udělali, aby to pak na fotce vypadalo fakt dobře, tak to má všude ty rádiusy kolem kol. Takže to jsme se snažili, aby to všechno bylo furt funkční. Takže když se to auto dělalo, tak si pamatuju, že to bylo na Heveru, měli jsme tam pod tím špálky, aby se to vždycky to auto mohlo propružit, aby fakt jako nikde neškrtalo. Takže by to mělo být i funkční. Co se týče laku, tak lak tam je myslím 7 vrstvej a je to použitej odstín Honda z NSX 2000. A jako když to auto pak vidí někdo na ve skutečnosti, tak to má opravdu jako hluboký lesk. Jak už jsem zmiňoval, dělal to fakt jako šikovný lakýrník, takže se to pak ještě přelešťovalo to auto. Tak si myslím, že jako jedna z nejpovedenějších věcí je prostě to lakování, protože jako co se týče originálního laku nebo tohle, tak bych řekl, že je to kvalitnější jak ten originální lak. Co se týče interiéru, tam sedačky zůstávaly sériový. Máme tam navigaci, tenkrát ze Škodovky jsme kupovali novou, což tenkrát stálo raketu, ten Columbus. A interiér vlastně v podstatě víceméně sériový. Vím, že byl ještě jako tenkrát plán, jakože bychom ho chtěli přečalnit celý kožený, by to vypadalo pěkně. Ale byl problém tenkrát sehnat trošku čalovníka. Protože tenkrát, když jsem řešil s někým prostě čalovní interiéru, tak každý čalovník, aby to měl jednodušší, řekl, tak mi to odstrojte a přivezte mi to. Až jeden tenkrát čalovník v Praze mi řekl, že takhle to nefunguje, že auto chce celý, že to musí si sám odstrojit, aby pasovaly švy a všechno. Jenomže on měl snad rok čekací dobu a to už pak člověk měl jiný priority a tak, takže to stálo v garáži a jako se na to pozapomnělo. Ale mě původní plán byl prostě celý béžový interiér. Ne bílou kůži nebo takhle, prostě jakou tu hnědo-béžovou, takovou hezkou krémovou. Budíky, tam je to udělané, že jsou červený, s takovými, ještě tam mám doma nerezový vyřezaný kryt na to. Ale ty červený vlastně měly být do bráchy Hondy, jsme to prohodili. Že brácha má moje budíky, já mám jeho budíky. Jo, vlastně řadíčka je ze Škodovky, no. Tam z Fabie RS, takže něco se tam dostalo vlastně s navigací a s řadíčkou. Je tam něco českýho. A vzhledem k tomu, že to auto jako relativně bylo zachovalý, tak ten interiér jako tomu i odpovídal. Tak tam je výhoda to, že my jsme, ty jsi byl nějaký pátek mladší, takže ty jsi scháněl už že v té době. A my jsme to vlastně scháněli v roce třeba to auto 2002, 2003, 2005. Tak to relativně furt bylo 15-14 let starý auto, což je teď každá druhá oktávka, že jo, dvojková nebo takhle, že to se dalo sehnat hezky ještě. A jak jsem se dostal k Hondě, tak jak brácha z předchozím videu tenkrát povídal, když jsme byli na jednom srazu v Praze, tak jsme viděli prostě nízký, široký auto, pak jsme si jako, věděli jsme, že to je Honda, ale pak jsme si to zjišťovali, koukali přesně na to, jak jsme viděli prostě, že chceme Hondu. Vím, že tenkrát si pamatuju, mamky známá scháněla auto, ba v té době mladá holka, jí si bylo 23, 25 let, scháněla, že mladá chtěla nějakého sportiáka. Tak nás napadlo doporučit CRXu. Tak jsme tenkrát v Lounech našli CRXu, černou, sériovou, tak vlastně jsme ji do toho navrbovali, ona ji koupila a myslím si, že po roce a něco, když odjela pracovně do Itálie, tak ji měla u nás na zahradě. Jsme kolem toho furt chodili, koukali na to a tak. No a snad pak po 3 měsících říká, že teď jak je pracovně v té Itálii, že to auto prodá. Takže my jsme hned to vzali, koupili jsme to. Vlastně v 17 ještě letech jsme ani neměli řidičák a už jsme měli auto. Ale pravda, že řidičák jsme měli snad 3-4 měsíce na to. A po jaký době se začala vlastně přestavovat? My jsme měli řidičák v září, na jaře. Na jaře jsme tenkrát si pamatuju, že první, co jsme udělali, jsme koupili plynový spirinový, protože už byly utahaný. Nechali jsme udělat brzdový třmeny, tak se nalakovali červeně, protože to bylo hrozně nutný. A pak se do toho začalo šahat trošičku v létě víc. To jsme nechali dělat vlastně ty nárazníky v laminoservisu. A nechali jsme vlastně zavařit i lišty. Oni dělali přední nárazník, zadní nárazník Prahy, zavařili lišty, což jsme nakonec zjistili, že to prostě, jak to bylo zavařené, tak to udělalo takovou divnou bouli, nakonec se to předělávalo.
i ty nárazníky, i Prahy, protože to stálo v garáži přes zimu a člověk k tomu přišel na jaře a bylo to popraskaný. Protože tam jako se neřešilo nějak, aby... Prostě, kde chtěli tvar, tak dali kit a pak to praskalo. To byly vlastně první úpravy. Pak se ještě na tom, myslím, dělali mračila ta kapota na další rok. A pak tomu člověk trošku si pamatuju, ztratil chuť, tak to stálo třeba rok, dva v garáži, nic se s tím nedělal. Chvilku jsem přemýšlel, že to auto prodám. Pamatuju si, že tenkrát nakonec někdo volal, že by si pro to přijel, když už byl na cestě, tak jsem že se si to rozmyslel. Protože myslím, že první otázka jeho byla, jestli to hrabe, jestli to má výkon, tak jsem říkal, že ne. Pak jsme začali v roce nějak, myslím, 2006 pořádně, že se dělali ty lemy, řešily se ty koneční plasty a už se to chýlo do té lakovny. My jsme měli firmu v podstatě od 15, už teďka měl reklamku, tak my jsme vlastně byl film Rychlá zběsile, tak my jsme se naučili dělat ty boční polepy a tady to. Takže my jsme jako nějak od 15 furt kolem toho lepili a to, takže jsme hned od 18 dělali auta. Vy jste vlastně jezdili i na srazy, že jo, a jasný, jo. Samolepky, že jo? Jo, jo, samolepky, mimonský války jsme neprodávali, ale byli jsme v Plasech, Tuning Party Hradec Králový, Příbram, takže to jsme takhle jezdili, vždycky jsme ve volný chvíli to rychle prolezli, co tam je, a pak zase ke stánku. Člověk se nadřel, vím, že byl kolikrát spalený krajče na tom letišti, jak svítilo furt sluníčko. A to ale člověk zase získal tak všeobecný přehled, co se mu líbí, co se mu nelíbí, jaké tam byly tenkrát ty trendy. Vím, že tenkrát běžel i Tuning Cup, takže jsme věděli, že to auto chceme udělat, přihlásili do Tuning Cupu, což se povedlo, my jsme to auto udělali. Přihlásili jsme do Tuning Cupu, jeli jsme na první sraz mimonské války a to jsme vlastně vyhráli. Myslím nějak, to jestli to tenkrát bylo na japonskou scénu, nebo tenkrát, nevím, jestli byla Honda nebo japonská scéna, ale vyhráli jsme, dostali jsme nějaký pohár. A vlastně jsme odjížděli domů, tak nás hned odchytl pán z Autosporta Tuningu a udělal recenzi, což vlastně byl první a poslední článek o tom autě, co vzniknul. Článek v Autosporta Tuningu, si pamatuju, že tenkrát napsal pán o tom autě docela hezky. Jsme z toho byli nervózní, protože kolikrát, že udělali recenzi a pak na tom autě našli spoustu vad nebo designových, že se jim to nelíbilo. Ale u nás to vyšlo, vím, že tenkrát napsal ten pán, že auto působí jako utajovaná verze sportáku faceliftovaná, protože to byla naše vize. My jsme to auto chtěli vlastně omladit, aby to auto vypadalo ne jako tuningový, ale prostě jakoby nějaký faceliftovaný sporták. Proto jsme to vždycky dělali, nedělali jsme tam žádný velký křídla nebo něco takového. Mělo to prostě vypadat jako uhlazený a líbivý design. Vím, že tenkrát, když vyšel ten článek, tak tam ještě byl telefonní kontakt, vždycky chtěli, aby tam člověk dal. Tak mi volal tenkrát i někdo, že jsem to mohl vyměnit za Civica, myslím, že to byla šestá generace, Black Phantom. Což jako byla tenkrát by byla hezká výměna, ale vím, že ty starosti, co to bylo, aby to auto vypadalo, jak vypadalo, tak jsem říkal, že ne, že to nechci. V časopise vím, že jsme byli ještě na jednom posledním srazu, to byl Teenage. A to nám za náma přišel ještě Tuning Magazín, ani nevím, jestli Tuning Magazín ještě existuje. Ale vím, že tam se to krylo, že to bylo před vydáním toho Autosporta Tuningu, tak Tuning Magazín řekl, že vlastně nemůžou mít stejný článek o stejném autě. Takže Tuning Magazín jako neklapnul. Tohleto auto bylo na jediných dvou srazech v roce 2009. A jestli párkrát jsme se s ním byli vyprojet v Teplicích a víceméně bylo pak už v garáži. Že člověk pak furt pracoval, nebyl čas, byl víc práci než doma. No a auto stálo a stárlo. No máš vlastně v plánu tohle auto někdy někam vytáhnout ještě? Před dvouma, třema rokama byla taková vize, že jsme chtěli tenkrát koupit ten platák, ten krytej, jak máš ten nízký nájezdový úhel a odvíst to do Votrsí. Ale Votrsí minulý rok zrušili, takže teď si ho můžeme odvíst hledat tak někam na letiště. Nechtěl jsem být prostý, ale není, myslím si, že není žádný sraz, který by stál za to, že nějakou anabázi to auto převážet a někam ho jako vystavovat. Dřív ty srazy byly taková trošku divočina. Vím, že třeba Tuning Party v Hradci Králové to by blízko, relativně blízko u Polska, takže tam člověk zažil všechno. Ožrali lidi, kteří jezdili sem tam, kolikrát tam srazili člověka. Na jednu stranu se jako nedivím, že jsou takovýhle restrikce, protože ty lidi si to udělali spoustu sami, protože to, co byli schopní dát na silnice, co jezdilo, že to bylo opravdu životu nebezpečný, tak
prostě pak se to omezovalo, až to došlo do tohohle stádia, co je, že v podstatě můžeš auto hledat tak snížit, dát na něj kola a ani ty folie na světa tam správně být nesmí. Takže ono s tím tuningem je to takový teď složitější. A to proto mě už asi i přestává bavit jako dělat nějak auta úprava, protože vím, že to uděláš jako každý tuctový auto. Takže na to, aby si to předělal a udělal to opravdu trošku odlišný, už asi nejde a nemá cenu. Protože udělat auto, který musíš vzít ho na plaťák, odvíz ho na sraz, tam ho dá dolů, je to takový už jako o ničem. My to auto, když jsme koupili od té známý, tak jsme ho oficiálně měli koupený první den a ona ještě ho snad den nebo dva říkala, jestli s ním může někam si zajet. Tak, protože jsme nevím říčák, nám to jako relativně bylo jedno. A my jsme ho koupili a druhý den, když šla před barák, tak volala, že auto není a že ho prostě někdo ukradl. Takže vlastně my jsme měli dvě CRXy v rodině, obě dvě ukradený, protože vím, že to byla tenkrát éra, že prostě to auto, když ho jsem neměl někde přišroubovaný nebo přivázaný, tak prostě CRXy, ač to bylo v té době auto za nějakých 70 až 100 tisíc, nebyly to nějaké extrémně drahé auto, tak se kradly jak nový Audiny. A tenkrát si pamatuju, že snad po 5 dnech ho policajti našli, někde v Mladý Boleslavě jeli, tak se za ním otočili, jeli, protože bylo hledání. Naštěstí ty policajti ho nějak extrémně nehonili, tak on popojel, od toho auta utek, nechal ho tam stát. A co jsem tenkrát ještě o to zajímal, tak on vlastně nakecal akorát, že ho koupil v hospodě snad za 5 kilo a dostal za něj podmínku prostě. Ukradne auto, tak dostal jenom takovýhle směšný trest. No. Naštěstí v tomhle případě tenkrát fungovala karma, protože ten zloděj, nevím, jestli to je nějaká náhoda nebo koníček, byl samozřejmě s Ústí nad Labem. A jak byl tenkrát ten Honda klub hodně takový jako aktivní a že člověk, když tam něco fakt potřeboval, tak tam buď sehnal nebo mu poradili. A pamatuju, že jsem tenkrát na ten internet koukal na ten Honda klub a tam byl zrovna člověk, co mu taky ukradli v okolí CRXu z Ústí. Tak jsem jako vzal všechny ty údaje, protože vím, že jsem měl tenkrát papír, kdo to ukradl, jak se kde se jmenoval, to by, že byl k tomu soud. Tak jsem ty údaje poskytnul. A samozřejmě se i po druhý to koupil za 5 kilo v hospodě, to auto. Ale pamatuju si, že mi pak ten člověk napsal, že děkuje za ty údaje a to, a že ten člověk, tam karma fungovala. Myslím si, že si to pak už rozmyslel po druhý. To mi tenkrát, mimo záznam, tenkrát mi říkal, že ho zbyli prej jak psa. Jo. Ten byl prej celý modrý. No. To je asi všechno o téhle Hondě. Já si ještě pamatuju, že jak jsme měli takovýto období, že jsme nevěděli, co s tím autem. Tak vlastně jediná motivace byla, že jsem si říkal, že jsem přišel do té garáže, tam bylo zaprášené, a to říkám, že člověk byl mladý v té době, říkám, pokud to nedoděláme teď, tak v životě nedoděláme nikdy nic. Tak to nás motivovalo prostě to vzít auto a dotáhnout do konce, aby bylo prostě hotový. Jestli chcete slyšet ještě nějaký další příběhy o dalších našich autech, tak nám to dejte vědět do komentářů, my se pokusíme ještě něco vyštrachat. A zjistili jsme, že většina lidí, co nás kouká, nemá u nás odběr. Tak jestli vás můžeme poprosit, zvoneček a ještě odběr, to je to minimum, co pro nás můžete udělat a nás to podpoří v naší další tvorbě. Mějte se hezky, ahoj.